La diritta via era smarrita. Ai, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte. V čase, kdy život je v polou své pouti, jsem zabloudil, kolem byl hustý les. Já z pravé cesty zabředl v houšť proutí. Ach, těžko se to říká ještě dnes. Neschůdný hustý hvost divoce trčí. Jen vzpomenu a obchází mě děs. Myslím, že si myslím asi, že někdo se nám schoval do křoví. Z něhož jakoby vycházely hlasy. Credio, kej credete, kio credesse, che tante voci uscisser tra quei bronchi, da gente che per noi si nascondesse. Allor porsi la mano un poco avanti e colsi un ramicelle da quel gran pruno e il tronco suo gridò: perché mi sta... E vstáhnu ruku. Zvědavost mě žene. Větvičku urvu z pokroucených dřev a tu se ozve z větve ulomené. Proč trháš mě? Da che fatto fu poi di sangue bruno, ricominciò a dire, perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietà alcuno? Uomo, e or siamo fatti stelle. Vendo per esser la tua man più pia, d'estate fossimo anni di serpi. A řine se z ní krev. A k čemu ti je lístek utrhnutý? Ty nemáš soucit? Zní v tom žal i hněv. Jsme jenom křoví, pokroucené pruty, ale my také lidmi bývali. I k duším hadů bys měl být míň krutý.
Nostra poppa nel mattino, de remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo, vedea la notte, e il nostro tanto basso, che non sorgea fuor del marinsuolo. Cinque volte acceso e tante casso, lo lume era di sotto della luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo. Quando apparve una montagna bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non avea alcuna. Záď k východu jsem tedy obrátil. Pro dravý let se křídly stala vesla. A stále vlevo stáčel se náš kýl. Noc už o hvězdy jižní točny křesla, před naší stále rostla vodní hráz. Až nakonec nám pod hladinou klesla. Pětkrát se zažeh, pětkrát zhasl jas. Na spodku jež nám ukazuje luna. Až objevil se v moři další pás. Veliká hora, z dálky hnědá skvrna. A zdálo se mi, že jsem nespatřil,
tak vysokou, kdy čnět z mořského lůna